Ahoj. Dneska začnu přidávat hry pro dnes. Což bude docela práce, protože celkem jich je přes 1400. Ale všechny se samozřejmě nepřidají. Počítám tak, že se jich přidá tak kolem 400. Ale i tak to překoná potom celkový počet, takže už to bude přes 4000 her. Já se do toho můžu rovnou pustit a tohleto rovnou spouštět nebudu, protože to je zase nějaký rugby. Tohle je nějaká, nevím co, ale zajímá mě ta kontra, jestli to náhodou nemá něco společného s hrou kontra. A hele, možná má, jsem tomu skoro ani nevěřil. A je to nějaký hnusně schnilý. Co to je? Takže si můžu něco vybrat. 20 her, jo. Co to je za volovinu? Kontra 1. To je asi normální kontra teď. Vypadá to tak, že jo. A bude to určitě nějaký osekaný. No jo, má to nějakou jinou grafiku. Aspoň co si myslím teda. Nějak moc zelený, to mi to připadá. Já to stejně tohle přidávat nebudu, protože to je víc her v jednom, ale zajímá mě to. Nebo se mi to jenom zdá, že je to moc zelený, je to úplně stejný. Taky možný. Já se tady kousek projdu, ale asi se mi to zdá. No nic. Puste mě pryč. To už se asi nedostanu. No, takže já to zkusím ještě jednou. Zkusím nějakou tu jinou, co tam je. Ale to bude podle mě jenom začínat od jiného levelu. Ježíš, Maria, co jsem to dal? Mám 4. Bude jiný level. Přijde mi to nějaký prázdný, že tam není pozadí. Mám dojem, že u normální kontry bylo pozadí v tom menu nějaký. Ale je to úplně stejný. Aha, mám do začátku plamenomet. To je ta změna, jo. Můžu si to změnit? Můžu. No, takže na začátek vám dají plamenomet a hned už je z toho jiná hra. Zajímavý. Taky ty tečky v tom nebi se mi zdají, že normální kontry nebyly. Aspoň jsem si jich nevšiml a tady jsem si jich všiml. Zvláštní, no dobře. Tak další už asi zkoušet nebudu. A nebo ještě jednou se tam podívám. Teď jsem nechtěl. Dobře, co když dám tady to poslední? Jsou další hry. Zpátky. A proč je to kontra function 16? Takže tady jsou 4 kontry. Po 20 hrách vždycky. Hele, další kontra. Tak dám tady tu. Já jsem to nepotvrdil. Tak. To bude další level teď, podle mě. Nebudu začínat na začátku. Nic jiného to nebude. Džungle. 31 životů. No nic, tak tohle jsem si vyzkoušel. Zjistil jsem, že to je na nic. Tak tady máme 10 milionů her. Raz, dva, tři, 10 milionů her v jedný. No tak to je pěkná blbost, na to se taky musím podívat. 16 jich je. A proč to nazvali jako, že jich je 10 milionů? To nemůže být přece ani 10 milionů kombinací všeho se vším. No, to je furt dokola. Bude to mít jeden pixel jinak, ne? No, nic. Tak co je tady dál? Nezajímá. 1200 v jednom. Ježiši Maria. Tady to je hra. Tohle je konečně normální hra. Letadílka. Pro dva dokonce.
Já jsem to nedal pro dva. Jakože to nereagovalo. Nejde se připojit. To asi nejde pro dva najednou. Musím se na to podívat. Znova. Já než se do toho dostanu zase. No, nejde s tím hejbat, jak to. Ani na druhém ovladači. A zmáčknout select bych potřeboval, ale tady žádný select nemám. Mám. Ale stejně se budou střídat, že jo? Budu hrát za jednoho. No jo. Je to jasný, protože tamhle vpravo dole je R. A tak by pak nešlo rozdělit, kdyby to bylo pro dva, kdyby měl to R, ten druhý hráč. Tak no, to vypadá to teda strašně. Skóre to ale má, přidat to půjde. Ta loď tady se neobjevuje, co to má být? No nevím teda. Zatím to vypadá dost divně. Mám power up, ten mi ale za chvíli zmizí. Pokud to je teda tak, jak si to pamatuju. Tenhle ten... On hned chcípnul, jo. Já jsem říkal, že on chvíli se tam... Au. Chvíli tam blbne a chcípne až potom. Last 32 stage. Co to znamená? Neznamená to, že jsem v posledním levelu. No to je zase dvojí hráč teďka. No je to dost divný teda. Ale já to urychlím, ať ho zabijou. Ať já ho můžu zabít takhle tak. A tahle ta loď mizící, no zvláštní. No. Tak ještě zkusím pokračovat za sebe. Pro dva to teda nejde, najednou. Jsem nikdy moc nepochopil tady to střídání těch hráčů, že si může člověk navolit, a že je to pro dva a ty hráči se střídají. Po všemu je to dobrý. Akorát pak zapomene, kdo je kdo, nebo že vůbec má hrát vlastně ten druhej. A... Podle mě je lepší normálně, když už se chci střídat, tak to dám pro jednoho, hraje jeden, pak to dám znova pro jednoho, hraje druhý. Druhý tlačítko je loping, jo, to je taková obrana. Když na mě něco letí, tak mě to pak netrefí. Tak tohle letadlo. Když takhle poničím, tak ono klesne a umře. No v jiných takovýchto hrách sice klesne, ale jenom proto, aby zase vylítlo nahoru a zase otravovalo. Takhle klesne několikrát a pak teprve umře. Tady evidentně chcípne rovnou. Ale to je zase lepší, protože tam to je takový otravný. Tak, teď se tady konečně nějaká loď objevuje. Sice s nějakýma bugama nahoře. Teď všichni chcípli, nevím. Aha, protože jsem na konci. Divný. No, tak ještě si dám jeden levlík. No tam by měl být boss vlastně. Potom... Jestli to nebylo u jiný verze týhle tý hry, nebo u druhých, u dalších letadel. Ale to bylo myslím 1942 a tohle kolik? Nevím. Ale to taky není ono. Tam bylo zase to, že když zabiju... Nebo, tam byly vždycky dva levely. Jeden vystřílím. A druhý byl zakončený bossem. A teď už jsem ve třetím a žádný boss nikde nebyl, takže to je taky trošku jiný. A divně zelený letadílka úplně brčálově. To je taky zvláštní paleta. Zvuky jsou taky, to je celý nějaký úplně divný. Ona je to hodně stará hra, no. Asi to bude předělávka z Commodora nebo něco takového. Z Commodora 64. Ani si nemůžu tady měnit power upy, prostě co tam je, to tam je. Na druhou stranu, když mi to nedá možnost volby, tak je to lepší, než když se tam musím na to mířit a snažit se to přestřelit a změnit ten power up na něco jiného. Což se mi nepovede, nebo kvůli tomu umřu, tak je lepší, když je takhle už předem daný a nemůžu s ním nic dělat, maximálně si ho můžu vzít. To je všechno. No a jsou tady jenom letadílka.
malý, letadýlka zelený, letadýlka větší, ale a úplně největší zatím. Zase druhý hráč, umřej. Tak, já to trochu popoženu, ať už hrou, tak. Ještě se dostanu nakonec tohohle levelu a vidíme, co tam bude. Pravděpodobně nic, prostě další level. Na to si sázím já. No, tak prostě náhodně lítají letadílka. Zatím nic moc teda. Zase tohleto velký rovnou spadne. Tak. Akorát nevím, proč to tak nepřímně pípá. Jsou prostě asi zvuky těch střel nebo co. Nebo muzika. To je muzika, ten pípák, hrozný. Ale tady už bude konec. A to vypadá, že to bude boss? Asi ne. To je prostě konec. Možná, kdybych jich nesestřelil tolik, tak bych to opakoval. Kdybych sestřelil 72%. No tak než se tady dostanu někam dál, kde bude něco trošku jiného, to bude asi chvíli trvat. Teď zase vyletí úplně to samý, že jo? No jo. Dobrý, tak ale můžu to přidat, protože jsou to letadla, rok vydání 85. A najdu tady nějaký screenshot. Já radši někde, kde střílim. Bylo by hezký s tou lodí, jenže tamhle jsou nahoře kazy. No možná takhle. S kazem, ale s výbuchem. A nebo to velký letadlo, že bych tam dal. To tady někde bylo. Jo, tady je zrovna nějaký ostrov, teď by tam mohlo být to letadlo. Ano. A nemusel by tam být úplně samotný. No, tak takhle, no. Dobře, takže přidat. A bitva u Midway. Tak tady budu mít životnost, si myslím. Novější hra, to bude vymakanější. Ježiš, tady si ji nastavuju. Ofenziva, defenziva, speciálka. Tohle bude asi speciál, time limit, jak dlouho mi speciálka vydrží. Chci, aby dlouho vydržela. No vlastně, je to OK. Tak, mám životnost. Moment, moment, já nemám životnost, to je za prvý. Za druhý, co je tamhle to vpravo dole? Že by to byl čas do dalšího levelu. Do konce levelu. Tak tady už si můžu vystřelovat ty power-upy a to je právě občas špatný. Tyhle ty střely by mi ale měly sestřelovat i nepřátelský střely. No, je to mnohem lepší než tam ta hra. Líp se to hejbe, líp se to ovládá. Taky to bude asi těžší. Ale já mám teďka v obě střely dohromady. No a tady je tohleto letadlo, který teďka sice neklesá, ale jenom se zavrtí a žije dál. Teď se zavrtí, tak a žije. Musí se zavrtit několikrát. Ale tak co si tady vemu? Abych si tady vzal asi tohle. A já mám větší střely. Aha. To je zajímavý. To je zajímavý, jak ta konverze jedný a ty samý hry. Tuhle tu jsem hrál, já nevím, na Commodoru, na arkádových automatech, nebo všude možně. A na každým je to dost odlišný, teda. Ale sud. Asi nějaký body. Tak to nevím, co to je to vpravo dole, to číslo teda. 58. Tady jsou jiný vlnky. Tady už jsou zlí a nechtí umírat. Ještě, že mám to sestřelování střel, mě trošku zachraňuje. No a zase třeba tohle, když jsem hrál na Commodoru, tak ty děla v těch lodích jsem sestřelil úplně v klidu.
tady teda mi to dá teda dost zabrat. Hele, kráva. Kráva na lodi. No a já jsem se nepodíval. Taky to nepůjde pro dva. Tam není místo. Co to? Co to je? Zmizely vlny. To vypadá na bose. No, kdybych neměl tyhle ty střely, by to bylo teda mnohem horší. Ještě že mám? Mě prakticky neohrozí těma jeho střelama. Tak to je docela zlá zbraň teda. A já to stejně neudělám. Tak to bylo těsný. Ale on mě trefil, ne? Nebo co se to se mnou stalo, že jsem se tak zavrtěl? Takový bonusy, 50 litrů. A nebo je to čas, jak dlouho mi vydrží ta zbraň? To by bylo zase nějak moc dlouho, ne? Ale fakt, že ona mi nezmizela. Tak ještě kousek si to dám. 61. Ne, to bude vlevo. Vlevo je V, to bude Weapon. Schválně, až mi to dojde. Weapon. A Ečko by mohlo být nějaká energie, ale jaká? Nevím. Ale teď se mu Power. To mi prodlouží Weapon? Ne. A nula. Aha, takže Weapon je vpravo. A tohle to teda nevím, energie by mi přece sama neubývala. A tohle se to klesací letadlo. Bodu mám hodně na to, že jsem teprve ve druhém levelu. A moc zbraní tady není, tady jsou jenom Power a tohle. To je zvláštní. Tady jich bývalo vždycky. Hele, počkat, tref mě. 29 mám. 28, 27. No jo, tak je to energie. A ona mi sama ubejvá, jo. Co to je? Co to je za nespravedlnost? Jak si doplním? Mám 9. Když si nedoplním, tak umřu. Není moc dobrý, teda. 5. Konec. Přežil jsem to, teď mě snad doplněj. To je divný. Nedoplněj! Co to je za hejno? No teďka mám 0. Co to má být? Aha, já nemám životy, já mám jenom tu energii. To je zajímavý. Zajímavá věc. Tak to jsem nečekal. Jsou to letadla, je to 88. Screenshot, ale zajímalo by mě. Já jsem měl už dlouho 0, ale furt jsem žil. Tak mě muselo něco trefit, ne? Tady to uvidíme, jasný důkaz. Letí střela, ta bouchne vedle. Jsem se k tomu vrátil a umřel jsem. Že by mě zabil ten výbuch, to se mi nezdá. No. Tady u těch lodí by to bylo dobrý, jenže já tady nemám už ty střely. Vadí to. Nevadí, hlavně, že jsou tam lodě. Tak. Se jenom pro jednoho. 1944. To už bude nějaká volovina, ne? To je volovina. Protože to je to samý, jenom nějaký japonský. Už je tu pod jiným názvem a to je 1943. Jestli mě to nechce jenom oblbnout, radši to ještě pustím kousek dál. Takže, tady si to můžu zase změnit. Ne, jenom jeden hráč. Vypadá to stejně. Tu urychlím. Start. Tady dám start. No, tak si vylepším něco jiného. Tak, rychle. No, je to úplně to samý.
Takže je to jako tohle, takhle, tak. Tohle bude taky nějaká ptákovina. Úplně něco jiného. Co to je, sakra? Ježiš, to byla bomba. Už jsem myslel, že po mně nikdo nepůjde. Tančík. To je výbuch, jo. Zvláštní. Tak co je tady? Jenom dvě letadla najednou a pak nic. Občas tank. No, ale je to vymakaný, nejdřív k tomu tanku se střelím dělo, on ještě žije, pak ho teprve dorazím. Esko, nechte mi to, tohle není dobrá věc, sbírat powerupy přímo úplně nahoře. Něco vybav, ne, po mně. To bude bomba, to je jasný. A to mám jako tolik životů, jo, tamhle dole, ježišmarja. Jdi bombu. Jsem umřel. A když umřu teď, tam mám tři životy pod jedničkou doleva. To asi nebudou životy. Musí to být životy, co jinýho. Já mám nesmrtelnost, jo. Trošku to urychlím. Tak to je opravdu, to má opravdu nějaký smysl, tohleto. A to ještě jednou spustím, jestli jsem tam někde nenastavil umylem nějakou nesmrtelnost. Ne, tady nic není. Jde to akorát pro dva, když máš mu start, tak to bude zase, budou se střídat, jo, ale to už je stejně jedno. Ale budou se střídat, no. A ten druhý má 4 životy a já jich mám hromadu. No to je jedno, má to nesmrtelnost, takže dáme tady jiné. Smrtelnost. Duma Racing. To bude něco čínsky. Co to je? Tak to můžu rovnou vyřadit, že nerozumím jazyku. Super 6 v jednom. To mě nezajímá, ale má to zajímavý název, takže se jenom podívám. Zase kontra. Super kontra. Tak se podívám, jestli nějak neupravili. Taky nemá žádný pozadí, asi se mi to zdálo. Asi bude úplně stejná. No. A nic. Tak tohle jak nic. S... 1997 v jednom, jo. Není to náhodou rok. Tak dvě v jednom, to už vypadá na lepší hry, nějaký promakanější, ale nemusí to být 20 v jednom. Hromady v jednom furt. O, něco 3D. To mi něco říká. Já nic nedělám. Já skáču a můžu skákat vysoko. Můžu přidat. Můžu ubrat. A díra! Aha! Tohle asi nemám sbírat, že ne? Nechte mě. Tohle velká díra. A sakra. Má to skóre, jak to, že mám nula? Já tady nedělám něco, co mám dělat. Já mám chytat tady ty a ho chytím. Potem. No tak chytat ho taky nemám. Co má být? Jsem z toho blázen. Tak prostě půjdu dál. Poběžím na plný pecky. Spadnu do díry. Co dělá to druhý tlačítko? Druhý tlačítko nedělá nic. Zase jsem skočil moc brzo. Protože mám skoro 0 furt. Nebo musím někomu skočit na hlavu, to je blbost. To nepřeskočím.
Dobrý, no, tak jsem nahrál 0 bodů. Co to má být, sakra? Půjdu někam do strany. Třeba tam něco najdu. Tenhle má nějaký ukazatel v prostředku. To je asi vzdálenost do cíle, nebo co? To je jenom ubejvá. Já zkusím dojet do cíle, no, uvidíme. Musím zabrzdit. Rozjedu se, už jsem nemusel skákat tak vysoko. Teď jo. Tak, největší džuzna. Teď mi to zase dobilo. Hele, něco můžu sebrat. Mám 50 bodů. Oh. Aha. Neměl jsem náhodou celou dobu běhat nějakýma tady těma, co to je, bounek, těma bránama. Nevím, každopádně, ale asi ne, tam nebylo nic takového. A teďka zase neskáču a jenom sbírám. A co měl znamenat ten balónek? Aha. Sakra, nějak se neorientuju v prostoru. Už tady budou se díry, že jo. No to byl asi nějaký bonus level. Wow. No. A tamhle ten ukazatel v prostředku je zase co teda? Taky nevím. Možná nějaká únava, že pak nemůžu běžet rychle, to nechci. Akorát zdržovalo. Teďka nábory nehraju. Tady jsem někde umřel. Ne. No, nakonec zjistím, že stejně do toho balónu musím, ne? Ale teď mě to zase doplnilo. Word 1-3. Takže už jsem v nějakým třetím levelu. Ne, konec. No, ale jde to přidat. Konečně jsem nahrál nějaký skóre. Takže 87. A co to je za kategorii? No, zase tohleto. Nestřílím, jenom běhám a tak to bude různý. To nikam jinam nespadá. Tak ještě nějaký ten screenshot. Bylo by dobrý s nějakou tou hvězdou, aby bylo jasný už ze screenshotu, že se tam sbírají hvězdičky. Tady třeba, ale... Takhle, asi jo. Oříznu to. Sakra. No to ořízlo i tu modrou oblohu. Tak to je blbý. To nebudu moc oříznout. Takovýhle screenshot tam dá, to je blbý. To radši, ať je tam to černo. Až to bylo zrovna takový, který jsem se tam hodil, že tam byla ta, tohle se tam hodí taky. Tak. Že tam je ta díra vidět a ještě ten bonus, takže přidat. Tak zase něco v něčem, Supergun, 35, 350, 36, tak, ježiš, tady jsou další. 3D blok, nebude to Tetris nějaký. Nějaká baba, ale tohle vypadá hrozně teda. Round speed si můžu vybrat. Ale vůbec nic to nedělá. Vypadá to jako ten 3D Tetris. No jo. Co ta ženská tam? Teď bych zase vyhrával první level, abych zjistil, jestli se tam objeví ženská nebo ne. Něčím to musím posílat dolů. Aha, startem. Tak tohle pošlu sem. Jak se dostanu do dalšího levelu?
abych tady nehrál hodinu. No, tam podle mě žádná ženská nebude. To bylo jenom nějaký lákadlo. No, to takhle otočím. No, takhle jsem zrovna úplně nechtěl. Chtěl takhle. Sakra. Tak. A teď to zacpu. Proč to zmizelo celý? Tak ještě jednu podlahu zmizím. Uvidíme, co to udělá. Šoupnu nahoru. Šoupnu dolů. To nebudu dávat nahoru, dám to sem. Tady už si s tím nějak poradím. Sakra. To otáčení. To můžu dát do rohu. Kostička jednoduchá. Co tam máme dál? Tamhle, takže tu dám sem. Tohle zapasuju nahoru. Ne, to jsem nechtěl. Takhle. A teď sem šoupnu. To ale to už. Takže mám 10 bodů nebo co? A je první level. A teď? 20 bodů, první level. No to asi zmizí, že to potřebuje vymazat tu obrazovku a neumí to. Tak to je asi všechno. Má to skóre. Jenže si tam můžu navolit sakra ten level startovní. Ale to je jedno, když to má skóre, jak to. Ať si tam kdo chce navolí, co chce, takže logická. 90, jo, z roku 90 kohle grafika, no. Nevím, teda. Tohle by mohlo fungovat. Přidat. Tak, co je tady zase 4 v jednom? 400 v jednom. 52 her. 54. 720. Ježíš, to bude nějaký sport, ne zase. A nebo 720 her. 720, to nevypadá na 720 her. Vypadá to na nějaký sport. Ale nějaký zábavný. Co to je? Mapa, aha. Co to je? Voda. Tak tam ne. Ale můžu si to zkusit přeskočit? Takhle klaky ne. Jau. Čím se skáče? Takhle, tak. Takže já to rozjedu a přeskočím to. Ne. Musím přeskočit tu vodu, jinak se odsaď nehnu. Jsem se netrefil trošku. Ježiš. Tak to oběť nějak normálně, tak. No bylo to teda nějaký divný, ale přeskočil jsem to. Kolik tam mám? 100 a něco 5000. Jo? Nějaká lepka? Mám jenom 100 a 100. Ale tady něco ale je. Tam jdu dovnitř. Můžu to přeskočit? Mě tam nepustí. No jo. Neviditelná zeď. Ale co to? Zavřeno. Ale já jsem si koupil nějaký boty nebo co? 475. Za 25? No já chci skateovat, tady není na čem. Ukažte mi tu mapu. Jsem tamhle. Boty jsem si koupil. Rampa nahoře vpravo. Vlevo, nebo nahoře mají helmy. Takže já jdu doprava. Nahoru. Bude nějaký skákání, nějaký rampy. A to už je konec to modrý. Hele, rampa.
Aha. Jo. Jsem jel po rukou. Co to tady vyvádím? Potřebuji se rozjet. V tom nebudu dobrý. No, on si postaví vždycky na ruce. A pak se vyseká. Zkusím druhý tlačítko. Žádná medaile. Žádný bonus. Prostě vás, kdo umí jezdit. Jsem to odmáč. Na rukou. Měl bych chválit. A já si tady přeskočím nějaký... Nech mě plešoune. Nějaký skokánek někde, dole. Tu vodu, ať dostanu zase kilo. Tady jsou skokánky. Konečně něco normálního. Rozjedu se. Co to bylo? Co to bych mohl dostat nějaký prachy? Ne. Nemám trénink. Ježiš, on se zabije i na rovině. Ještě skokánek, ale... Au, co to je? Tomu říkám rovina. Ha, stovka. Co to je 550 a 5000? 650. Lepka? No tak já nechci pokračovat. Chci skóre. Game over? No dobrý, no. Tak jako puste mě. Musím se prostě připojit. Aha. Skóre to má, je to dobrý. Kolik jsem nahrál? Podepíšu se. 650. To byly asi ty tři skoky, co mi dali ten základní bonus. No, ale jo, bude to přidat. Takže to je asi sportovní. 89. Tady si dáme nějaký screenshot, kde se mi povedlo jednou skočit. Jsem dobu koukal do lebky. A no, by šlo. Tak, co tam máme? Bingo. Čínský bingo. To určitě přidám. Zetcoin. Trošku cukatý. No, tak tady vůbec nevím. Nevím nic. Skóre to nemá podle mě. No, necháme, že nemá skóre. Kdyby to náhodou skóre mělo, tak ať se někdo ozve. 8 očí. Ale to je nějaký simulátor ptáka, který bude vyklouvávat oči. Egypt. Start stage. Arábie, jo. Nešlo měnit. Mám ptáka na zádech. Co je tohle? Nějaká páka. No, dveří nemůžu. Sem taky nemůžu. Co mám dělat? Puste mě. Tady ta páka nebude jen tak. Ale já ji musím seknout, aha. Ty barvy jsou šílený teda. Křížek jsem sebral. Stop ptáka, proč ho nemůžu vyslat? Zatím je jenom přítěž, nic mi nepomáhá. Co to je? Nahoru nejdu, co když bych šel sem? Tam to nejde, takže musím nahoru. Jak se chodí nahoru? Jdi. Tak. Jo. Jo? Co proti tomu mám dělat? No. Když jsem ho seknul jasně. No mu to nic nedělá. Není hodnej. Ukaž. Není? To co je? Kde páka? No co to?
Mi to zavřel. Lo se samo. A to skoro nemá. No ne, nevím teda. Hlavně bych chtěl sesílat toho ptáka na někoho. Co je tohleto? Hele, něco mi dal. Jako kouli. Jo, z tohohle lezou voni. Já musím tamhle do těch dveří. Jsem to zahodil. Já to nechci zahazovat. Já chci seknout tady do toho tak. Pták si tam začne lítat, jak se mu zachce. Kostlivec, nový nepřítel. Já mám hrozně krátěnký mečík. Už mám asi lepší. Ten pták se bude nějak ovládat. Mhm. Když já dám, držím a dám nahoru, tak ho pošlu. Nevím teda kam a proč. A když ho chci zpátky, tak zase podržím a dám nahoru a on se vrátí. Aha. No a ještě nevím, čemu mi to je. Tak já ho pošlu, ať. Co když podržím a dám dolů? Aha. Když podržím a dám dolů, tak on udělá nálet. Tak já udělám na někoho nálet. Dám na to. Ježíš, oni mě zabijou, když zrovna dělám nálet. Ne. Znova, musím udělat aspoň nálet. Pokračovat. Dobře. Dá pokračovat. No, to jsem si pomohl teda. Jenom abych udělal nálet. Tak. Pošlu ho. Jenže já bych chtěl, aby on šel nahoru. Kudu mi hodili. Tak, hele. Nálet udělí. Ježíš, špatně. Teď. Jo. On mi ho bije. Hehe, sejmul ho. Pták proti ptákovi. No dobrý, tak funguje to. Body to má. No a co je to zase za hru, sakra. Mlátička to úplně není. Adventura, blodišťovka, bojová, FPS. Mlátička to není. To bude spíš plošinovka. Plošinovka. Rok vydání 89. Tak. Někde s tím mečíkem aspoň by to bylo dobrý. Ale aby tam byl ještě nějaký zloduch, nějaký větší než ty ptáci jenom. No, tak takhle to nechám. Tak přidat, ořezávat to nemusím, to černo nahoře tam nechám. To asi není navíc, to je součást hry. Tak, ale divná grafika teda, hrozně. A špatně se to ovládá, protože on jak píchá tím nožíkem jenom kousek, tak nepřítel už mě dávno sejme a já k němu nedošám. Tak 8 v jednom, 800 v jednom, dobrý. 98 v jednom, 999 v jednom, 9... milionů v jednom, vlastně to ti věřím. Tak, konečně něco normálního tady snad bude. Už nic v jednom. Tak. O! Tohle bude bonus. Esko, rychlost. Zabiju se, zabiju. No, vyzkoušet se to musí. Takže o hlínu nesmím bourat. Dej sem bonus, tak, co je tohle? Nevím, co to je, tady bude další bonus. O, lepší střely, ale jsou takový pomalý. No, ovládání teda, teď jsem minul bonus, jak jsem se soustředil. No, ovládání teda nic moc. No tak, já s tím nic netrfím. Stačí držet aspoň? Nestačí. Musím mačkat jak blázen a střílí to jednou za minutu.
Bonus. Dvě bomby. Bomby. Můžu hodit bombu. Počkat mě, co to dělalo, druhý tlačítko. Nechte mě chvíli. Co to má být? Jo, já si nastavuju, jak jsou daleko. Zajímavý. No, nevypadá složitě, bosák. Ale mi se zdá, že mu toho moc nedělám teda. Teď jsem ho trefil dvakrát. Tady budu asi týden. Teď budu takhle... To je parchant. Zase od začátku, jo. To se zbláznili. No. Takže letadla. Říkám letadla 89. Zatím teda nic moc. Než bude ten bonus. Takhle by to mohlo být. Přidat. Action 52. Make your selection now. Aha. Takže to bude 52 Hz zase. Já už jsem myslel, že to máme za sebou. Víte, jenom 18. A tím selectem si můžu přepínat. Jsou nějaký divný názvy her. Ale zkusím to první. Jestli to nejsou vytvořený jenom tady pro ten... No, že by někdo vytvářel 50 her. Vlastník, to bych se divil. No, i když... Aha, to je proti sobě. Mind menu. Tak schválně zkusím něco jiného. Tady nějaký megalomania. Ne megalomania. Pro jednoho to jde. Megalomania je totiž na Amize a nejen na Amize. Pěkná hra. Tak já docela věřím, že tyhle ty hry, tamhle to má stejný progres bar dole. Ukazatel. Že vytvořil někdo takovýhle jednoduchých 50 her, no. No hele, ono to je složitější. To je jenom pozadí, ne? No. No tak to je o ničem a navíc je jich stejně víc. Takže to nepřidám. Akce v New Yorku. Co to je, pro boha? To už vypadá líp. Dokonce to půjde pro dva, doufám, že najednou. 6 životů. To je štědrý. Jo, jde to pro dva najednou, tak dobrý. Druhý tlačítko dělá nějaký divný věci, divný zvuky. A proč to střílí za mě? Jo, ono to střílí tam, kam to zrovna. Jo, tím druhým tlačítkem si ovládám zase ty koule vepředu. Teďka jsem je zamknul, aby byly furt v tomhle úhlu, aby pálili dopředu. Sl, to bude rychlost. A další sl. No, tak tohle už vypadá trošku hratelně. Až na to, že bych se nemusel... A je, ty zase... Leze nahoru. Nemám rád moc střílečky, kde se člověk musí otáčet. Nebo letadlovky, kde se člověk musí otáčet a střílet i za sebe. To bylo. Vypadalo jako druhý hráč. A kde se ještě posouvá obraz jinam než jedním směrem. Jako třeba teď. Nahoru a nebo dokonce dozadu. A samozřejmě, když člověk může střílet dozadu, tak oni to určitě využijou dřív nebo později v té hře. Jo, jasně, takže já jedním tlačítkem zapnu hýbání těch koulí, že oni se hejbou, a druhým to zmrazím v tom, v té pozici, kde jsou zrovna. Takže když já chci střílet dolů, tak to musím zmrazit takhle. Tak, tady ještě něco bude, tak se na to podívám, ale pak to ukončím. Ale stačí držet.
Tak aspoň něco. Co je tohleto? Něco červeného? V? Tohle bych chtěl asi rozsekat a ne do toho nabourat. Teď to pojede dolů, že jo? No jo. Ale já to nechám, nenechám. Už to chcíplo. Chtěl jsem vidět, co se stane, když to tam nechám. Aha, bude to na mě střílet. A proč to mění barvu na červenou? Protože to chce střílet. Au. Game over, tam na začátku jsem měl 6 životů, nebo co to tam bylo. A nebo to znamenalo 6 těch čárek. Taky možný, no. Skore to má, takže dobře. Jsou to letadla. Jo, rok bych měl zjistit, no to bude horší. Asi. Nebude, 91. Screenshot. Bude horší a jde to pro dva. Já vemu, nebo nevemu, tam zase nemůžu na začátku moc střílet, ale jo. Mám nějaký screenshot ze začátku, rovnou si to tady označím, abych na to nezapomněl. Tohle by tam mohlo být. To je nějaký divný pruh, takže to oříznu. Už je to hezčí. Přidat. Adam's Family, no, tak to mě zrovna moc nezajímá. Tyhle ty. Adamsova rodina. A když jsem zrovna našel pěknou hru z Adamsovy rodiny, už nevím, nějaký systém to bylo. Možná na SNES. No, tak tam zase nebylo skóre. To byla pěkná grafika, pěkná, všechno pěkný. Jste mě. Tam byl návod, já jsem se ho nepřečet. Ale tohle taky nevypadá úplně špatně. Au. No ty ještě vidět, co mám dělat. Asi dál. Mám nějaký prachy, tamhle zlatá cihla, tu chci. Skoro to má, má to prachy, no. Tak doufám, že za ně nemusím utrácet, tam je někdo narvaný do zdi. Koukej na nohy, co to má být? Co je tohle? Nic. Můžu do baráku? Nemůžu? Já se to nemůžu bránit tady tomu. To mám jenom utíkat a vyhejbat se. Penízky. Znič to. Oho, tamhle velký diamant, ten chci. Kdyby mě měli zabít, což se asi stane. Já jsem skočil na hlavu, on umřel. Jenže já jsem se tam měl od něj asi odpinknout. Teď už se tam nedostanu do prčic. Sakra. No nic. A teď už vím, že jim můžu skákat na hlavy. No, tak to jsem projel jako profík tohle. Tady nevím, jestli jim budu skákat na hlavy, ale asi musím, že jo, jak bych se sem dostal. A co tady? No, to je dobrý teda. Hej. No. Co to mělo být? No tak dál se asi nedostanu. A co když to vyskáču tady nahoru? Skočím jí na hlavu, abych jí zabil, tak. Nejde tady ještě někam jít? Vypadá to, že ne. A co když skočím na hlavu tady kytce? Tak jde zabít.
Ale Sova už je tam zpátky. Tak já ještě zkusím sebrat ten diamant. Když už jsem v tom, rovnou se takhle zrychlím. Jestli mě nezabijou teda. Co se asi stane? Nechte mě! Tak já půjdu sem, tady se od něj takhle odrazím. Dobře. Ale mám 13400 a teď? 4 litry. No dobrý no, takže teďka jsem všechno sebral, dokonce i životnost. Ale bylo dobrý. No, tady to přeskáču. S vypětím všech sil. A nevím, co mám dělat. Sakra. To bude nějaká adventura. Já nic nemám, já jsem nic nesebral. Jsem asi měl někam vlíst a já jsem tam nevlez. Tak to nevím teda, jestli tyhle ty peníze jsou, se dají počítat jako skóre, když je tam tolik věcí, abych si nemusel něco někde kupovat. To asi nezjistím takhle. Proč tamhle nahoře v tom stromě jsou nějaký dveře, nebo co to je? Zachráněná rodina. Nikoho jsem ještě nezachránil. Tohle je asi držka stromu, nebo co to je? Sakra za znak. Což takhle rychle projdu. Tady by se někam mohlo jít. No leda sem. Tam se nedostanu. Tak já nevím. Jsem se zasek. Ale já to takhle od toho. Spustím to znovu, tam byl nějaký návod, tak si ho přečtu. Já se nechci podepisovat. Dejte tam aspoň to A. Tak. Spustit. To by to muselo jít, že jo? Tak podíváme se na intro. Vlezu na hřbitov nebo kam. A nic. Máčknu. Tak. Jeden z kamenů na tom, na jeden z náhrobních kamenů vede do krypty. Aha. Stoupni si na něj a zmáčkni Bčko, aby si vlez. Ještě to zkusím. Takže náhrobní kameny. Nic nechci, prostě jdu náhrobním kamenem. Tady takhle proběhnu, já vím, že mě to zbytečně zabíjí, ale aspoň tady. Ještě mám půlku životnosti, dobrý. Tady jsou kameny. Tak. Nic se neděje, takže zkusím další. Nic. Tak musím skočit nahoru. Tady asi vchod nebude, ne? Tady ve vzduchu. Nic. Nic. Tak stej ten dole, tenhle. Ne. Nebude to ten na konci, ale tam jsem mačkal všechno. Náhrobní kámen tady už jiný nebude, ne? No, tady můžu jenom sem. A tady je ten jeden, který teď tam mě zablikal. No tak to jsem blázen, teď jsem tady dělal úplně všechno. Ty prachy, já nevím, no. Tak já to zkusím. Zkusím to přidat. Bude to plošinovka. Devadesát
U toho diamantu bych to mohl vyfotit. A nebo tady, tady to taky jako hezký. Jo, tady bych to mohl. A další je Domcovo. Rodina, ta bude horší už určitě. A už nebude tak dobrý. A už to vidím. Ježišmarja. Vypadá to hůř. Skóre to má. Jo. Tak tady umírám rychleji, teda. Asi stačí jeden dotek, ne. Tohle mám srdíčko dva, to jsou asi životy. Radši nebudu riskovat, no jsem docela teďka zariskoval. Se můžu spadnout? Jo, dokonce asi musím. Ačko. Pust mě. To je nějaký hint. Co to je? Něco s jedním křídlem nebo co? No, každopádně skóre to má. Bota, můžu skákat víc. Život. Nevidím, že by se něco změnilo. A už skákat nemůžu. Už mi to asi došlo. Jo, tak to je životnost. No, jsem měl srdíčko 1, 0, dobrý. Takže 92. Plošinovka pro jednoho. Tohle bych tam mohl dát, oříznu, přidám. Tak a teď mám z krku tady ty Adamsovy rodiny, ale teďka tady bude nějaká série nějakých RPGček určitě. Ale aspoň nebudou japonský. Japonský hry jsem odfiltroval. Strategie to bude nějaká. Ajajajajajaj. Zatím to vypadá nějak dungeonovitě. Silver, gold. Vybrat drakona. Draka. Tak asi vyberu bronzáka. Radši. Ajajaj, už to vypadá složitě. První mise je... Tři bílý draky, dračí skauty, něco s nima udělat. Jo, to je hezký, no. Aha, to je nějaká střílečka. Dvoje střely. Tak pojďte, co to je, paní drak? Jsem to zabil? Nezabil. Ježiš, to se nedá ovládat. Má tankistický ovládání. Jo, já můžu jet. Já můžu letět dolů. A teď ho sejmu. Tady je bílej. Toho mám za úkol sejmout. Nahoru. Už se bojí. Jo. No, když já jdu nahoru, tak on jde dolů. Musím dělat kolečko. Tak. Jdu dolů. Nahoru, kamšu. Pojď, vrať se. Kolečko, pal. A mě nějak dochází střely, co tu mám? Už mám jenom jednu, předtím jsem pálil jako blázen. Mi ulít? Co to má být? Já ho netrefím. A nic, jo. Zkusím tuhle druhou zbraň. Ale už nestřílí. Tak, nahoru. Pou, jsem naboural do stromu. Toho tam nechám. Človíček, nezajímá. Potřebuji draka dalšího. Tady je. Není to ten samej. Takhle těch her moc nepřidám teda.
Pojď nahoru, já za tebou dolů nepůjdu. Říkám ti, pojď nahoru. Pojď si pozval kámoše. Au. To jsem mu vlít přímo do rány. No, mám nějaký skóre aspoň. Konec. Ne, zrovna se mi to začalo líbit. Tak ono to nemá skóre. Co s tím? Nemá skóre, no. Tak nepřidat. Tak to bude všechno, tady ty 4 díly bych se mohl přidat. Určitě nemá ani jeden skóre. Ale to není drak, to je ženská. Si vybírám nebo co? Asi ne. Tak, připravím se, že někam vlezu. A to je všechno moje parta, jo, tohleto. To se mi líbí, vypadá to hezky, ale skoro to mít nebude. Ta je díra, tam nemůžu, ne? Aha, tak jeden už mi umřel, tak to bylo rychlý. A tady dole nějaká cesta určitě. No jo, ono se mi to tamhle zvýrazňuje. Můžu nahoru a dolů. Tak já chci dolů. Či on tam nechce jít? Pojď dolů. No, teď se mi to odzvýrazní, takže nemůžu nikam. No, když jdu nahoru, já nemůžu ani nahoru. Můžu skrčit. Zemík. Ježišimaria. Skóre. Ne, nechci. Nechci skóre, puste mě. Ježíš, oni mají všichni skóre. Tak to je na prd. To je škoda. Každý má... Nebo takhle, počkat. Každá postava má své skóre. To se mi zrovna líbilo. Stejně jako ty draci nahoře. První teda. Tak co je toto? Bude se něco trošku jinýho, ne? Vygenerovat postavu. A nebo tuhle tu prostě použiju. Aha. To nemůžu, takže já si musím vygenerovat. Tak co já budu? Já budu člověk. Jsem vždycky člověk. Budu ženská. Budu asi vypadat v těchto pixelech divně. Zloděj budu. A neutrální. Neutrál. Neutrálně dobrý. Musím jmenovat AAA. Tak, jasně, jdeme na to. Tak. Jsem ho vygeneroval, tak jedem, ne? Camp option. Co uložil? Jo. Aha. 25 HPček. Jsem v kempu. Chci vejít, nechci, chci někam jít. Já jdu do hradu, jo, nebo co? O! Můžu se rozeběhnout? To byl skok. Udělal jsem to já? Udělal! Aha! Tak to rozjedu pořádně. Přeskočím díru. No, co mi nezdá, že to skáču já. Skočím teďka. Skočím. Ale má to nějaký divný zpoždění. To byla cesta. Jsem ve městě Hillsfar. Chceš vejít? Chci. Podívám se do Hillsfaru. Teď jsem si to neprohlíd. Můžu si koupit
Léčivý lektvar za 250. Nechci, tolik určitě stejně nemám. Dejte mi tam tu tabulku. Tak, kolik mám peněz? Level 6. Expu 25 tisíc jsem teď začal, mám 25 tisíc expu, jo. Za co? To je blbý, když se bude počítat. Ono to žije, ono to není pouzlý. Když se bude počítat level, tak to zapnu a hned mám 6 bodů. Když se budou počítat XP, tak to zapnu a hned mám 25 tisíc. A navíc se tam vyjde už jenom jedno číslo za to. To je nějaký divný. Takže maximálně bude 900 tisíc, 929 tisíc expů. Přišel mák a chce se mi představit. Chce po mně, jestli chci vidět kouzelný trik. Jasně, ukáž kouzelný trik. Najednou hromádka zlata. Nevím co, se objevila nebo zmizela z mý kapsy. No, tak co já tady můžu? Já můžu chodit. Aha, to jsem já tamhle to. Je, to se mi líbí. Já musím něco udělat, abych si zvýšil aspoň ty expy, jestli mi to přičítá. A já chci s někým bojovat, nebo něco. Na levé straně jsou stáje. Půjdu do stájí, nebo nechci. Co je tady? Dveře, napravo. Tak já chci do dveří. Tímhle si zobrazuju celou mapu, tamhle něco je, něco kulatýho. Tam se bude bojovat, jdu tam. Co zase kdo chce? Nejsou zamknutý dveře, mám vejít. Ne, nepolezu nikomu do baráku, puste mě, já si chci tamhle zabojovat, do kolose, nebo co to je. Se tady chodí po kostičkách, ale ten čas běží, i když nechodím. To je zajímavý systém. Vlastně reálný. Tak. Chci vidět magický chci a teď si to přečtu. A našel jsem se, objevil jsem se v aréně. Teď se zlatem nic nedělá. Ale já jsem chtěl do arény. Tak, teď vás zbiju. Fight. Bojuj do konce. Já budu bojovat opravdu ručně. Jo? Tak to nevím, ale je to nějaký hrozně pomalý. Au, teď jsem jí dostal. Já nevím, jak se bojuje. Takhle jenom zvedám tyč. Já jsem ho knoknul. Aha, takže dobře, takže to, co dělám, je útok. Dobrý. Teď mě knoknul on. Au. Co je s druhým tlačítkem? No uvidím, no, jestli ho trefím teda. Tamhle nahoře ty bílí ukazatele, to jsou životnosti, on mě zabíjí. Zkusím všechno pomačkat, tak jak se hrajou bojovky moderně. To mi nepomůže. Ty, já jsem nejde bojovat takhle blbě. Já jsem chtěl nějaký hezký souboj. No teď to mě tam mlátí. Ale teď jsem mu ji frknul. Myslím, že jsem dal doleva. No jo. O, jsem se to naučil, že první tlačítko a doleva byl tenhle výpad. Tak, dejte mi odměny. No jo, 30 zkušeností jsem dostal. O, tolik. To by šlo přidat. Jenže ještě otázka, jako je blbý, no, že to člověk spustí a hned má 25 000 bodů vlastně. Ale aspoň odměněnej za to, že to spustilo. Ale horší je to, že když já potom někde umřu, tak se mi určitě ty XP už neukážou. Takže budu muset... A je to taky komplikovaný, no. By si musel člověk listovat zpátky, až... A to je blbý. Až kde to měl naposled zobrazený ty XP. A navíc to bude hrozně dlouhá hra na hodně hodin. Tam je to i na saveování. Se podívám, můžu si to nějak... No, je to na ukládání. Já to asi přidávat nebudu, no.
Tak co tady k tomu napíšu? Vízer v jednom, že to je to hra, to bude asi jiný. Takže tam bude... Nemá skóre. Nebo nemá skóre, že bych tam dal. Jo. RPG má level a XP. Tak. No a poslední z téhle série. Každá hra úplně jiná, přitom se jmenuje stejně. A je charakter. Takže postavu. Když si zobrazím. Felgar. Gold Leaf. Zlatý list. Budu zlatý list. No, to je podobný. Experience 0, tak a level 1. Tady je to lepší. No tak já ho chci. Order. Order. Vyberu ho. A co? Hvězdičku mi to dalo. Aha, můžu začít. Tak objel jsem se ve městě Plhlan. Přijel jsem tam lodí. Přichází člověk. Vítej, já jsem Rolf. Budu tvůj rádce. Sleduj mě. Je, to je krokovací dungeon. To je hezký, ale teďka já nevím, jak je ta hra dlouhá. No, tak on mi tady ukazuje, doky jsou tady, jasně, lodě. Trénování, to bude taky na dlouho. Chci jenom zjistit, jestli je tam saveování, takhle urychlím. Asi urychlený dost, tak teď už se hýbu. Ne, nech mě, pust, tak. A když dám třeba... Vypadá, že to nejde sejvovat. Podívat se, hledat. No to nevím, jestli je tohle teda dobrá hra. To zase. Podobný problém, i když tady, když to nejde ukládat, tak to vypadá, že to nebude tak dlouhá hra. Ale stejně... Já můžu chodit takhle po mapě. No. Co já tady vidím? HP, MP, HP, AC6. No, proč tam nejsou ty levely? Takže taky nic, no. Takže... Má level, ale schovaný zase, no. No. Tak, ježiš, tady jsou samý adventures. Dobrodružství v kouzelném království. Ježiš, to nemám rád, tady ty gufiáky a podobné věci. Čery Donaldy a Mickey Mouse. Musím to urychlit. Tak, můžu chodit. Tak. Podívám se tady do lékárny. Tam nemůžu jít. Človíček, co mi řekneš? Seš Mickeyho friend. Odpověz na tuhletu otázku. Který z těchto ne-Disney postav nebyl ve filmu, kdo zarámoval králíka? Nevím, co to má být. Pec nevím. Kdo je Yosemite Sam? Ho neznám, tak toho tam dám.
si jistý? Asi špatně. No, tak to taky nemá skóre. Nemá skóre. Ale nevypadalo to tak špatně. Tak dobrodružství Bajou Billyho. Billyho Bajou. Game A, Gamek B. To vysvětluje hodně. Tak dáme Game A. Použiju ovladač. Čím bych to měl jiným ovládat. Skóre to má. Pestičku. A nemůžu ani skákat. A mám nohu. Takže mlátička, to vypadá dobře. Ovládání divný, teda dost. Jau. To, ale už bys mohl umřít, ne? Já když zmáčnu obě tlačítka najednou, tak je to kop s výskokem. No, to je dost. Chci nějakou pistoli. Dáme jsou náboje a pistole nikde. Což vás budu zabíjet jenom takhle. Ty jsi vzal jiný oblečení. To ti nepomůže. To bude určitě nejsilnější úder s výskokem. Ještě tyhle dva zabiju a to trvá strašně dlouho. Když tam přijde ještě jeden v zeleným, tak už to vypínám. Už ti stačí jenom jedna rána, to vím. Tak teď už jenom. No. Tak jdeme dál. Ne, v zeleným nepřišel. Přišli dva v modrým. No tak tohle teda vůbec zábavný není teda. Ale kuře. Kuře! Musí kuře má málo. Mám plno? Jsou furt tři, jo. A nevím, jestli mám ještě pozabíjet, ale když už umřel, tak já to ještě zkusím, no. No ale tohle teda... No jako přidat to půjde, ale ještě mě zajímají ty další volby, protože třeba ta hra není jenom tady o tom mlácení. Když tam mám ty zbraně, teda ty náboje. Jak se nic nestalo? Co to? Je to, tohle budou nějaký žraloci nebo krokodýlové. Krokodýl. On to vypadá jako aligátor, au. On chodí na sucho. Už, co to je? Dej mi to, já to na tebe taky hodím. Já nemůžu sebrat. Dejte mi to. Je hele tyč, tak si ho mám aspoň tyč. A on si to sebrat může. Ale tyč si můžu vzít. Tak, ty parchante. On mi vykop. Jsem mu to skopnul z ruky. Teď tě tady vytyčím. Au. Tak ty si můžeš dolovat. Já jsem umřel. No. No asi dobrý, no. Asi to nebude jenom nějaká vedlejší hra. Padá to už propracovaně, že Game A, Game B. Game B bych mohl zkusit. Když to zkusím, tak ztratím zase ty screenshoty, sakra. Já budu věřit, že je to. Že je to... to samý. Takže 90. Tady jsem nějaký screenshot z konce, tady to bylo zajímavější. Někdy, kde jsem nějak... dobrý akci. Tady není pořádně vidět. No, tady nějak se rozejděte. Ne. Tak bohužel. Dobrý akci s tou tyčí. Nebudu. Musím až tady. Už bych mířil tamhle někam pryč. Aspoň by to bylo vidět, ale... Takhle když mu mlátím do hlavy, tak není vidět, co se tam děje. Když to dám takhle, tak aspoň vidím. Zase není vidět, se tamhle to s těma šutrama na hlavách. Tak dobře, já to dám takhle, že to tam není vidět. Tak.
No, takže to můžu přidat. Ale ještě si to spustím jednou a zkusím se to hrabé, abych náhodou to nebude nějaká závodní hra teďka. Úplně to samý to vypadá. Je zajímavý. Jaký je v tom rozdíl? Vypadá to úplně stejně. Tak jdeme dál. Dobrodružství kapitána Komika. Kapitán Komik. Neznám. 89. Já nemám žádný útok. To bude jenom zdrhat. To mě asi zabíjí. Ahoj. Já myslím, že když mu skočím na hlavu, že... Že mě to... Já nemám žádný skóre. No počkejte, jak se musí střílet přece, to mi neříkejte. Inventář. Blast level 0, no. To je hezký. Ahoj. Ty ptáci vypadají jako z toho. Ghost and Goblins. Ale, teď už má zbraň. Se nemůžu ani skrčit, to je hrozný. To vypadá teď, Blast level 1. No toho slimáka nesejmu. Moc nízko. No ale aspoň to má jasný pravidla, no. Dotknu se, ubereme jedna. Jeden ten. Jednu to kolečko. Au. No tak teď umřu. Ano. No, zvláštní, ale není to zase tak špatný. 89. To bude plošinovka. Oříznu to až... Až tam bude něco zajímavého. Tak, tady někde je ta hromada ptáků. Ale ten slimák by tam mohl být ještě. Tady. Tam zase nejsou ptáci. Chci slimáka i ptáky. No, tady se mi furt zabíjel. To je zase slimák bez ptáků. On tam stejně prd poznat je. Takže já to takhle oříznu a přidat. Tak. Dobrodružství nějakého dinosaura. Oh. Tak to bude do kategorie letadla. Tady se posouvá sám obraz a střílím. To je zajímavé. Zajímavé. Au. Zajímavá hra, která bude au, v letadlech. Přitom je to člověk na zemi. Pra člověk. Tady jsou bonusy, ty chci. To jsou jenom body, chci nějaký zbraně. Změnit to nejde, ale tady je nějaká ruka. Ti oni mě tady otravujou. Oh, mám tomahavky. A s těma už to jde. Životnost. Bota, to bude rychlý chození, to taky docela bych potřeboval. A má to plynulej posun v obrazu a těch střel a všeho. O, tak teď jsem rychle jako blázen. O, bumerangy. To mě zabije voda, jo. To jsem netušil. No, teď už zase nic nemám. Všechno mi zebrali. Ne, už mám smetovávky, nechte mě. Ta. A je. No tak to nepřežiju. No. Dobrý, to se mi líbí. Takže to jsou letadla. Divný, ale letadla. Ještě by to mohla být střílečka. Ale ta by to bylo, kdyby se to samo neposouvalo. Takže to dám do letadel, no, když se to samo posouvá. Tak 89. Potom ve skutečnosti, jestli ten objekt, který střílí,
I když mám to asi takový divný, no. Můžu střílet i do stran, i dozadu. To většinou u letadel nemůžu. Tak já nevím. Asi to nám do stříleček spíš. Ale ne, spíš padá sem. Existují nějaké letadla, které střílejí do stran, nahoru, dolů. Takže kdyby tohle byla raketka a jinak bylo úplně všechno stejný, to jsou jasné letadla, takže jsou to letadla. Tak, screenshot. Tohle tam nedám, tady nic není. Tohle bych tam dát. Tak, pro jednoho, dobrý, přidat. Doktor Franken, jasně nějaký Frankenstein. Start, chce to kód, takže to bude něco složitýho. To vypadá na logickou hru. No jo, to bude Frankenstein. To nejde zabítej ten. No, půjdu dál. Exit. Čekám, to můžu jít nahoru. Můžu. Neumí chodit po schodech, musím skákat. Tam je zamknuto. Dobře, takže já půjdu sem. Exit. Puste mě pryč, tak. Tady jsou nějaký potvory. A je tady sejmu. Protože si chci vzít tamhle ten blesk, nevím, co to znamená. Ale ty hodiny se nějak zbláznily. Jenže asi je nevím, tady na to nejde skočit. A co když skočím tady nahoru? No prosím. A to asi zabilo všechno na obrazovce a tady už nic nebylo, ať se nic nestalo. Si myslím teda. A můžu jít někam jinam? To je pauza. A 0% complete. Můžu si to savenout, inventář. Nic nemám. No jo, tady budu oživovat. Puste mě pryč. Ukázat mapu. Tak ta šipka, to je asi tam, kde jsem, a ten otazník tam, kam mám jít. A nemá to skóre. Já se tam zkusím. Tohle nezabiju. Dobře, teď se podívám na tu mapu. Na mapu se dívám selectem. Jo, šel jsem dolů, takže musím ještě dolů a pak doprava. Nějaký exit, tak já chci dolů. Proč nemůžu zabít? Dolů a doprava. Nejde zabít kostra. Nevím proč, co s ním teda. Ale, aha, tak to se taky nemá sbírat. Tak tady si aspoň, ne, nevyzkouším. Pryč. Chtěl jsem sebrat ten blesk. Proč je ten blesk v každém levelu? No nezabije to. Tak to dělá něco jiného. No, ještě doprava, ne, tady už to dál nejde. Ježiš, my se tam objevují znova. Zamknu to. Kde jsem? Já myslím, že musím ještě doprava. Ne, tak já musím nahoru, ale tam je zamčeno. Tak já musím najít klíč, takže doleva a nahoru tam je nějaká místnost. Takže doleva a nahoru. Tady nahoru, jo. Kam tady asi nahoru půjdu? Tam nejde jít. Jo, sem, do tohohle. Aha, a to je taky zamčený. Tak já musím někam úplně jinam. A já se tam podívám, proč ne? Zpátky, zpátky. Takže semhle.
Tohle nevím, jak mám přežít. A tady půjdu nahoru. To asi blbost, ne? Kde je to tam vůbec? Taky zamčeno, tady všude zamčeno. Kažte mi to. A víte, odsaď jsem přišel? Chcete říct, že já už se nedostanu zpátky? Jsem šel doprava teďka. Jsem nahoře, jo. Cože? Takže teď, když půjdu doprava, tak půjdu zase nahoru. No, nepůjdu. To je energie, aha. Já mám nějakou lucernu. Ještě se podívám, kde jsem. No, jdu furt nahoru. Bych potřeboval doleva. Tam jsou dveře. Když do nich vlezu. Jsem tady, na začátku, kde jsem byl. Nahoru už to nešlo. Že by to vlak byl otočený, jako nahoru je tam. Kdyby tohle bylo, tak já bych musel doprava, abych šel zpátky, což je blbost. Musel doprava. Teď jsem kde? Jsem vpravo? Ale sem to nikam nevede. Nahoře je to zamčený. Teď musím nějak prohledávat něco určitě. No, dobrý. Skóre to stejně nemá, takže nemá skóre, nazdar. Škoda, je to zajímavý. Tak, dobrodružství Gilligenovo na Gilligenově ostrově. Gilligan, to mi něco říká. To bylo asi v nějakém filmu. Epizoda 1. Co to je? Vypadá, jakože přichází bouře dneska, večer. Musíme postavit velký deštník. Sklapní Gilligané. Musíme postavit hut, jak se to jmenuje, ten stán, aby nás to ochránilo od bouře. Před bouří. Jo, všichni mají donést potřebné materiály. Opravit nějakou vysílačku. Tamhle ty dvě máni udělají večeři. Homeless nějaký, hovels, přinese dřevo. Howl nikdy nedělal žádnou práci, která potřebuje dělat ručně. Najdi kontraktor, najdi někoho na živnosťák a buď rychlej. Já to udělám sám. Gilligan vzal místo, jo, vybral místo pro stan. Je to přesně tady, kde stojím. Co to je, jak chci hrát? O, tohle je perfektní místo na postavení stanu. Já jsem tady ten... Jsme tyhle dva joudové. Zas nemá skóre, tak zrovna mě to začalo bavit. A můžu nějakou bít. Můžu zbít tebe. Ne.
Šutry, co to je? Moment, něco mě tady útočí, nemůžu to číst. Pojďte se, pojďte se. Pryč, rychle pryč. Jau. Něco jsem sebral. Oni nejdou vás asi zabít. Tak, pryč od nich. Ta. Ježiš, to bude bludiště. Tady bude určitě nějaká mapa. No jo, mapa. A co jsem já? Jídlo? Já můžu jít nahoru dolů, takže já jsem tamhle to bílý dole. A počkat, je na té mapě něco užitečného? Není, jenom kam to vede. Opice. Proč já ji nemůžu zbít? Čas. 10 minut mám na to. Ale co ty tady děláš? Profesore. To jsi mi toho řekl. Se tam rozplývá nad tím, že je to krásný výhled. Tady jsou šutry, to už známe, co když půjdu horem. Tohle ještě neznám. Tak, tady bude něco hezkýho. To vypadá jako tekutý písek. Ježiš. Nějak to. Ale se netopím. No jsi dobrý, no. Skákat nemůžu, mlátit nemůžu, nemůžu dělat nic. A tyhle nás sežerou. O, jsem moc fackoval. Jak to, že už nemůžu? No, nemůžu sfackovat. Co to je tohleto? No, to jede jedním směrem. Jsem skočil. Aha. Ono to teče do prostředka a já teďka nemůžu jít pryč. Ani doprava, ani doleva. Že to jsem... No. No dobrý, no. Taky zajímavá hra, ale zase nemá skóre. A nějaká série. Dobrodružství Lola. Tak opak je Lolo. Co to je? Au. Lolo, bude koule. Oni mi ukradli kouli z mašlí. To neměli dělat. On jí ukrad někam do svýho paláce. Start. Jdu to zachránit. Urychlím to. Mám zachránit princeznu unesenou. Zatím to vypadá dobře. Nic se tady nehybe. Je to možný? Co tohleto? Nevím. Když na tebe šáhnu, můžu tě odstrčit? Nemůžu. Co tohle? To jsem sebral. Tak. Já jsem ho zakoulel. A tohle si nemůžu vzít. Víš, on z toho leze. Rychle pryč, pryč. A on se směje, on není zlej. Já chci do exitu. Tady s tím se něco stalo. Jo, to byla bedna, ona se otevřela. Takže tamhle si vezmu. Tak chci otevřít bednu. To se asi otevře, až když seberu všechny srdíčka. Zkouším, má to skóre, ono to zase nemá skóre. Ale tady bedna, kterou můžu tlačit. Jsou nějaký zlý draci, růžový. A zatím nic nedělají. Takhle, teďka to seberu a odevře se bedna, že jo? Jo, odevřeli se jim i huby.
Aha, tak proto. No to je hezká hra, jenže zase nemá score. A počkat, 5 životů a 2 tamhle ty něco. No, to se taky nedá počítat. Ne, já jsem zmáčk select, ono ho to zabilo. A tenhle už sám chodí, to už se mi nelíbí. Tebe zabublim, tak. Já jsem mohl dvakrát zabublit. Moc mi to nepomohlo, k čemu mi to bylo. Tak já se resetnu. Takže tamhle ten znak, kolikrát já můžu bublit, jo. Teď nemůžu vůbec. Teď můžu dvakrát bublit. K čemu mi to je? Zabublím. A ještě jednou zabublím. Aha, k tomuhle. To má dvojí funkci. Mám se obát? Co tam dělá? Tudy tam nedojdu. Uhni. On tam usnul. Když půjdu druhou stranou, tak tam nedojdu. Ale tamhle jsou ty bílí šutry. Nejdou náhodou odtlačit, to jsem neskoušel. Nejdou. No, tak to můžu zase resetnout. Musím asi spěchat. Rychle. Už jde. Já to nestihnu. On do mě hryzne a tím usne. Tak toho musím nechat někde hryznout tamhle dál až. Takže tohle odpálím. Tak. No a teď pojď ke mně a hryzni do mě tady. Tady je to bezpečný, tady se mi nic nemůže stát. Tak. No, by to mělo být v pohodě, jestli se neprobudí a nebude zase něco vymýšlet. Zatáhnu za páku, nebo to je vlastně, to seberu nějakou perlu, nebo co. Už mám jenom jeden život, to mi ty resety ubývají. Ubírají životy. Co je tohle? To vypadá jako lepka. Já jsem původně myslel, že je to nějaká truhla. Každopádně tady je hodně posunovatelných beden, to není moc dobrý. Co když já tady zazdím radši tu lepku? Takže já seberu tamhle to a oni se rozjedou určitě. Tyhle bedny mám tady na to, abych je zabednil. To je mi naprosto jasný. By na mě nemohli. Akorát nevím, co tady s tím, to jsem udělal blbě, to jsem měl nejdřív vyžrat tady. A hlavně nevím, jak to tady vyžeru, že jo. Můžu dvakrát flusnout. A mi to na nic. No. Aha, teď jsem ho měl vyflusat, sakra. Ještě jeden život, doufám, že mi to... Ne, už jsem to měl vymyšlený. A mám tady kód, BGBQV. Že bych to zkusil. Tak jedna hra, kde se chci připojit a tam mi to nenabídne. BGBQV. Chci zadat kód? Pusťte mě. No. Takže, tohle to zazdím, schválně si to tak dopadne, tohle jaký zazdím, jsem to zase udělal blbě, ne, neudělal dobře. Tady toho odfouknu. Tak, a teď oni se rozjedou. Aha, myslím, že na mě vyzrajou. Jsem je odhad dřív, než vůbec začali.
No, tak. Tyhle už jezdí sami. Jdou po mně. Oni zase usnuli. No dobrý, no. Tak to je hezká hra, jenže bohužel nemá skóre. Proč nemají skóre? Nebo kdyby aspoň ukazovala level. Taky neukazuje. Ale možná by to nějak šlo, když potom se to dohraju dál, tak mi to určitě ukáže druhý svět, třeba tak počítat světy. Možná lze počítat světy. Já jsem to resetnul. Ne, teď to nemůžu totiž to, když to resetnu, tak to nemůžu nepřidat. Ono se to nevymaže, aha, takže... Možná jde počítat světy. Tak druhá verze, tady bude lepší grafika, možná tam bude skóre, ale pochybuju. Když ho tam nedali už na začátku, v prvním díle, tak málo kdy se polepší, že by tam bylo. Příště. Velká věž. Vypadá to úplně stejně. Úplně stejně, ani to není vylepšený. Což nevadí. Možná lze počítat světy. Kopíruji si to. Trojka. Ta bude taky úplně stejná. A přesně tak by to mělo vypadat. Maximálně tam mohli třeba přidat to skóre, že jo. Ale nedělat s tou úplně jinou hru. Zajímavý heslo do prvního levelu. Tak tady z toho už se zdá, že udělali úplně jinou hru. A to je přesně to, co nemají dělat. Tak já polezu tady do věže. Level 3. To je zamčený. Tak musím pryč. Uni. A děti tady mám, mi neunesli. To mi mají uníst. Puste mě tam. Mě nepustí, no tak teď ani nevím, tamhle do sopky půjdu. Level 1, hurá! Já jdu za ženskou, jo. Hej, proč nejdeš ty? Tak to vypadá... Level 1, pozor. RM 1, to nevím, co je. No, zkusím se dostat dál. Tak tady se nic nestane, ne? Tam je nějaký power. Tři kostky. Tak level 1. Pořád level 1, tak to už je blbý. Ale furt by to šlo, že když už se dostanu do dalšího levelu. Tak pak by to šlo zapsat. Level 1, RM 2. Jo, room! Room 3. No, to by šlo zapisovat. Že se sloučí číslo levelu a roomu. Záleží, kolik je tam roomu. Když tady tam bude 10, tak to je pak blbý. To by byl level 1, room 10, takže by to bylo skoro 110. Pak bych šel do druhého. Takže bych měl level 2, room 1 a to by bylo 21. 110 bych nepřekonal. No ale jde počítat ten level. Když se dostanu do druhého, to vlezu asi do druhé sopky. Ale to bude trvat asi dlouho, než se tam dostanu. Tam moc levelů podle mě nebude. Tak bych střel. Tak já ti to zablokuju teda, jak jste chtěli. Tohle taky. Určitě nějaký boss na konci. Aha. Já jsem si říkal, proč tam je ta kostka. Ale to si říkám furt. Ježiši Maria. Nemůžu to ukrást? Nemůžu, mě tam zastavit. Mě tam normálně držej.
bojím. Takhle ne. Ne, on na tu dálku nestřílí. Do prčic, já jsem to dal blbě. Ježiši Maria. Jak to, že po mně nejde? A teď jo. On se asi budí nějakou chvíli. Se nezbudí hned, ne? Nějak se mi to nezdá. Radši opatrně, tak. Bych to potřeboval natlačit teďka dolů. U mě sejmě. No. Sakra. Jak tady na to? Proč tady běhá tenhle ten hroch, nebo co to je? To uspat nemůžu. Když to tam ucpu... Počkat, já to ucpu, seberu a dostanu střílení, že jo? Jo. Takže teď můžu něco odstřelit. Tohle brát nebudu, oni by sem vylezli. A k čemu mi to je, že něco odstřelím? To mi je úplně k ničemu, tuhle bednu můžu přelíst. A už na mě kouká. Já mám nekonečnou životu. Jak to sakra udělat? Dobře, takže já tady získám střelivo a s tím střelivem rozhodně asi něco mám dělat. Co já s tím můžu dělat? Když tohle odstřelím dolů, tak bude moc nízko. To mi nepomůže. A to je asi tak všechno. Jo, já ho můžu tlačit. Aha. Tak dobrý. Tak. Teď oni vylezou, začnou mě tady otravovat. Já jsem je tam měl zmrazit určitě. A já to stihnu bez toho. Ne, oni to mě přelezou do prčic, proč jsem nešel nahoru. Ale tam by mě to zabilo taky. Zkusím, jestli mě to zabije tam nahoře. Zabije? Takže to bude ještě. To je zapeklitá věc. Když to bylo doteď tak jednoduchý. Třeba je to poslední level tady v tom. Musím udělat, takže. Když já nevím, jestli tohle dělám dobře. Takhle. Teďka tohle posunu nahoru. Tohle posunu dolů. Zeberu. Seberu tady ty zbylý dva. Tak a tamhle toho posunu zase tam. Teď můžu jít vesele sem. Je to. Dobrý. No jo, byl to poslední, proto byl těžší. Jaký vajíčko. Potrbu se na voku. Sopku jsem zdemoloval. Ohoho. A kolik tady může být levelů? Tohle bude level 2. Tamhle ta věž je level 3. Tady přesto nemůžu? Ne. Tohle nevím, co je, tam nejde jít. Jenom se tady takhle... Jo, já si je můžu měnit. Aha, teď jsem modrej. Takže k něčemu se tohle využije. Takže pak můžu udělat toto. Dvojka. To je zajímavý. A jde to... Počkat, když tam teda vlezu. A zobrazím si to. Tam bude level 2. Dobře, takže se bude počítat level jako skóre. To půjde. Teď jsou zase ty střelci. Takže jako skóre se počítá level.
se po... jako score se zapisuje hodnota level. Tak. Tak aspoň jeden díl z nich se dá přidat, no. Ty ostatní bych musel hrát díl, abych zjistil, jestli to napíše třeba, že jsem v levelu 2, až když udělám všechny roomy. Nebo něco takového. Takže to je... logická to je, ale spíš je to bludišťovka, ne. Je to logická. Je to logická. Rok vydání. 91. Nějaký screenshot. To bude stačit. Asi to oříznu, je tam moc černo. Je to takový zase už úplně moc useklý, ale dobrý. Tak. Přidat hru. To si chci zahrát. Na to jsem dostal chuť. To si musím tady... dát do oblíbených. Tak, abych na to nezapomněl. Můžeme jít dál. No, já dojedu ještě ty adventuresy. To jsou tři hry. Prozatím to bude stačit. Už to přidávám 2 hodiny a moc jsem jich nepřidal teda. To bude na hodně dlouho tady to. Přidávání toho nesu celýho. Takže... Ride Gravity. To vypadá neskórovitě. Planeta Sibérie, computers mají víc teleport lokací. Vypni ochranu, puste mě na ně, já to všechno vypnu, že na to nezapomenou. Na planetu chci. Good luck. Komunikátor. Tak jsem tady dole, co to mám? Zvláštní zbraň. Můžu skákat. Co když zabiju tohle? Au. Co jsi to neměl děl? Na cizí planetě a hned po mně hážou nože, nebo co to bylo? Tak ho zapíchnu zezadu, aby věděli. Tak, ale do dveří můžu jít. Tady na to můžu vlíst? Můžu. Jau, zase ten kulař. Tady vykuchám. A do další dveří. Díra ve zdi vypadá jak dveře. Nechně. A, jsi nečekal, co? Asi nemusím zabít všechny, ne? Musím najít nějaké ty věci. A to skóre. Skóre 0. Co děláte srandu? Tady vraždím jak... Jenže to asi není cílem hry, tady vraždit. Komunikátor. Aha, tím jsem se dostal pryč. Takže já jdu do vesmíru. To je druhá volba. Sibérie. Efluvie. Vovulkánie. Si mám jít rovnou do nějaký ještě úplně cizí efluvie. Nechci vydělat aspoň nějaký bod. Se podívám aspoň, jak to tady vypadá. Tam nemůžu přistát. Tak já musím na Sibérii. Ve mně na Sibérii. Nastavit kurz. No dobře, nemusíš. Jo, on musí jít k počítači, aby zadal kurz. To je chytrý. A proč ten počítač nemá rovnou u sebe? Tak teď jsem tam, kde jsem byl, zbytečně tady zdržuju. Zaměřím se na zem, vlezu tam, kde jsem byl. Tak. No, pokud potřebuju,
Použiju komunikátor, teď už víme, že komunikátor znamená vrátit se na hlavní loď. Tak, a co tady mám jinýho? Tady mám ještě Braille, ty vybrat nejdou. Tady jsou nějaký dveře zadělaný. Tak sem nepůjdu, já se musím, ono jinam nejde jít. Tak jdu sem. Tak, nebudu chodit horem zbytečně. Asi budu muset. Oni mají jednu nohu. Takovou robotickou. Jo, tam odsaď jsem přišel, aha. Já jsem jako za zdí. Oni mě vidějí přes zeď a hážou to i přes zeď. Mám takový pocit. Tak, když jsou nějaký velký dveře. Než abych se tam s nima páral, tak jsem radši skočil do dveří. No tady jako vidět, kudy se má jít. Nebo kudy se dá jít. Kudy se dá jít? Dá? No já jsem si myslel, že ne. Jenže tudy nevyskočím. No takže já stejně musím sem. A vzít to tady přes toho motáka. Radši pryč. Tak. Co je tady toho? On má nohy. Ale za to má zbraň. Proč jsou nepřátelský, když já nic nedělám? Co to je? Tak já mám celou dobu nula. Ještě se z toho zarusím. Rychle pryč. Počkat. Tak já mám celou dobu nula skóre, pak seberu jednu věc. Mám hromadu, tak. Je mi to k ničemu, aspoň vyzkouším teda, jestli se teď podívám na jinou planetu. Podle mě jsem tam měl ještě něco udělat. Tak, když se podívám na jinou planetu. Zkusíme tohle. Jestli tam budu moc přistát, nebo něco dělat. A když tam přistanu, jestli to skóre furt budu mít. Asi jo, k čemu jinému by bylo. No, tak sem se nedá. Tak ještě se podívám na tamtu. A podle mě se tam taky nebude dát, protože budu muset udělat něco ještě tam na té planetě, nejenom to sebrat a zmizet. To zrychlím. No, to říkám. To je dobrý. Ale jde to a je to plošinovka. Jako plošinovka. Asi jo. Asi to je plošinovka. Rok 90. Teď já to budu muset hrozně dlouho přetáčet, až se dostanu do té plošinkovské verze. No. Tady jsem z toho, ale já se aspoň podívám, co jsem to vlastně sebral. Takový váleček. Já nevím, jestli to mám nechat takhle s tím válečkem, aby bylo vidět, že tam něco k zebrání je. A nebo tady s tím lítákem. A to by tam bylo... Takhle. Ne, já to radši dám s tím válečkem, takhle. Tak. Říznu. To je všechno. Tak. No a tady nějaký roky. Bullwinkle a přátelé. Jo, to je tohle, to už jsem někde viděl. To je ten sob, level 1. Ale tady vypadá divně, hází bomby, jo. Tohle vím, že tohle klování dělal. Co s tímhle to? To jsou bobky. Můžu to sebrat. Můžu. Tak, co to tady padá?
Pro další. Co ještě za klovnu? To asi není klování, to je sbírání. Tak já ti tam hodím taky bombu. No už je po něm. To vypadá... No, jsou to bomby, no. Vypadalo to jako bobky. A už mám 4000 bodů. Au. Tímhle tím ho mám jako zabíjet, jo. Když se do něj netrefím a když už se konečně trefím. Ne, já ho můžu nabrat na parohy. Haha, tak to je dobrý. Hele, klíč. Musím nahoru. Můžu tady po těch vlnkách? Nemůžu. Musím tady po těch rovných. Jau, je to speklo. Jsem se uklik, no, tak se stane. Zase od začátku. Tě naberu. Tak pod ty parchante, tak. Já chci nahoru? Já tam nemůžu vůbec, jako. Jak mám sebrat ten klíč? Můžu, tak co kecaj. Mě to zase speče. Tak to mám projít asi. Jsou normální. Třeba takhle. Tak a teďka tady pro klíč. Rychle. Sebrat. Jo, ještě musím sebrat tím, že se vohnu dolů. Kdyby mi uklouzla noha, tak mám smůlu. Co to je? Životnost? No jo. Jsem vevnitř. Radši pojedu tady parohama napřed. Ne. V baráku je vodopád. Co to je? Nebo já jsem tady vlastně vylez někam pryč z baráku zase. Myš. Taká výdržná myš teda. Zase jo. Další. Chci nahoru. Ne, on chodí po schodech. Hop. Ne. A teď to musím přeskočit. Ne, tam se vůbec nemá jít. Páne bože. Myšáku jeden. S mýma parohama si nezahrávej. No. Co je tohleto tady? Co se... Nech mě. Ježiši Maria, to je nějaká koule ohnivá. No a kam já můžu jít teda? Támhle, když půjdu doleva, tak to nikam nevede. Tak já tady můžu jít jenom přece nahoru a to taky nikam nevede. Tady si můžu vzít k ničemu. Po těch schodech leze, jak když neleze. No, ale dobrý. Vypadá to jako plošinovka. Z roku, nevíme, 92. Vemu si tam nějaký screenshot z toho, z té pouště, tam to bylo hezčí teda. Jsem to měl vzít od začátku, tady to bude, to vemu od začátku, to bude rychlejší. Skóre to má, to je to dobrý. Bych to mohl nechat rovnou tady na začátku. Říznu, přidám. A poslední adventura. Tom Sawyer. Pro dva, zkusíme. Jestli to nebude na přeskáčku, bude to na přeskáčku. Grafika je teda jednoduchá. Au. No teď hraje. Druhý hráč. No. Tak teďka zase já. Urychlím to trošku. Trefím ty sudy. On jim to nic nedělá. Já je trefím, ale k ničemu. To vypadá těžce, ta hra.
Nech mě, já potřebuji nějaký body. To? Dostal jsem jedna. To je jako jeden bod, jo. To snad ne. To dva. Čas a nějaký čísla. To nebude mít skóre. To se jako skóre brát určitě nedá. To je 4. Tady zabije pták. Má nějaká lepka, no, takže se mi to vynulovalo. Tady musím dolů. Co to je za oko? To chci. To je okno, to není oko. Tam se nedá jít. Když to vyleze, z žebříku jde spadnout. Tak tečko. Ještě nějaká turbomyš. No to je divná hra, ale to skóre taky nemá. No. Nemá skóre. Tam ty čísla se asi nedají počítat. Leda, že kdyby mě to úplně zabilo. Já si ještě zkusím, ale když jsem to měl pro dva hráče, jak je to na prd. To bych tam čekal dlouho, takže to zkusím pro jednoho. Tak, nechám se tady takhle zabít. Si to třeba neukáže. Nějaký skóre na konci, třeba nula, jo, když nic nenahraju. Hele. Takže skóre to má? Tak to jsem nečekal. Že teď tam nebudu mít žádný pořádný screenshot, ale on asi žádný pořádný tam stejně ani nebude. Tak bude stačit dát tohle. Myslím, že jo. Ten, kdo to zná, ten to z toho pozná. Takže to bude plošinovka, jo. Rok vydání ještě. 89. Tohle ale nevypadalo moc hezky. To zase ne. A ovládalo se to hrozně těžce. Protože to bylo těžká hra. No a to je všechno. Takže přidat. No a příště budu pokračovat od Afterburneru. To známe. Kolik je jich tady ještě od A? O, to už dojedu příště. Už končí tady. No, to je v pohodě. Tak jo. Tak zase příště. Čau.